Během mého studia na Západočeské univerzitě jsem chtěl několikrát využít zahraničního studijního pobytu typu Erasmus. A protože jsem měl stálou brigádu, nabízených studijních programů jsem nevyužil. Právě proto jsem si vybral firmu Conplan, která mě jako absolventovi nabídla možnost vycestování do zahraničí. Zprvu to bylo pouze do Německa, po přestupu na IT pozici jsem se dostal do 27 zemí světa. Důvodem, proč mě přijali do Conplanu, byly nejen moje technické znalosti, ale i moje nadprůměrná jazyková vybavenost, převážně v německém jazyce. I nyní při výběru nových kolegů dávám přednost uchazeči, který se umí výborně vyjadřovat v cizím jazyce, před premiantem s červeným diplomem, který se neumí ani představit.